Top tak, jak chceš, aby topil tvůj soused. Tak to je Čenda. Čenda vypadá spokojeně, Komín, ty, Čendo, tam, koukni ale se, pan dívej, soused, tady, smrad, ten teda moc fuj, spokojeně fuj. nevypadá. Ale co to? Plamínek nám začíná nějak rudnout a kašlat. Co se děje? Já nemůžu. Tady je to. Rozumím, už tam letím. Asi sprchne. Pardon. Smokeman jméno mé. Dobrý den, Čenda. Kouří se vám z komína? Ale A hodně. já o tom nic nevím, protože mám zavřená okna. Kdo ví, co tam dáváte, nebo se to dusí? Neviděl jste ten kouř? Ne, ono Pojďte má se podívat, pojďte. Pršet. Ty, Čendo, tam, koukni se, dívej, tady, smrad. Co teď? Co teď? Čím topíte? Normálně, co dobře hoří. Dřevo, zbytky a tak různě. A tak různě třeba odpadky? No, No ale to vám i soused může pěkně zatopit. co budeme dělat? Co budeme dělat? Jistě, svůj vlastní komín většinou nevidím. To, jak topím, ovlivní množství vypouštěných škodlivin a tedy i kvalitu vzduchu, který dýchám já, moje rodina i sousedi v okolí. Prach a další znečišťující látky obsažené v ovzduší totiž neznají hranice vašeho pozemku, města ani země. Věděli jste, že pouze 1/5 domácností je vytápěná spalováním pevných paliv v malých spalovacích zařízeních? Tato 1/5 domácností vypustí do ovzduší více než 50% veškerých sledovaných emisí prachu v naší zemi. Ve vzduchu jsou částice různých velikostí. Ty, které jsou větší než 10 mikrometrů, se zachytí v horních cestách dýchacích a do plic neprojdou. Menší částice PM2,5 vdechujeme do plic a pak škodí našemu zdraví. Pro představu, průměr této částice je 20krát menší než průměr lidského vlasu. Na prachové částice se navíc váže mnoho škodlivých látek, jako například karcinogenní benzoapyren. Toho ze sledovaných zdrojů ročně vyprodukuje 1/5 domácností při jejich vytápění více než 95%. Nevěříte? Tak si dostupné statistiky o emisích škodlivin, imisní situaci a vlivu na zdraví můžete dohledat sami. Emise je proces vypouštění škodlivin do ovzduší. Transmise je proces transportu škodlivin od zdroje znečišťování někam dále, například k našemu nosu. A emise je proces působení a účinku škodlivin, například na náš organismus, když škodliviny obsažené ve znečištěném vzduchu vdechujeme. Pamatujme na to, že malé komíny neznamenají menší emise znečišťujících látek než velké komíny a výfuky automobilů. Jsou 2 parametry, které ovlivní kvalitu ovzduší. Jak moc kouříme, tedy co do ovzduší vypustíme, a jaké jsou rozptylové podmínky, zjednodušeně řečeno, jak moc fouká. To, jak moc vítr fouká, neovlivním, ale tím, jak doma topím, kvalitu ovzduší, které dýchám, a tedy i naše zdraví, určitě ovlivnit můžu. Co budeme dělat? Jestli chcete pomoci, vezmeme to postupně.
tohle dejte někam jinam. Tady doneste suché dřevo. A ty kamna a ten komín, to musíme řádně vyčistit. Dobře. Konečně vám mohu představit vašeho spolubydlícího. No to se manželce nebude líbit. Počkejte, on už u vás bydlí. Co? Pojďte se podívat. Co to je za filotu? To je Plamen. A když se s ním naučíte bydlet, tak vám bude dobře sloužit. Ale kdybyste měl nějaký problém, klidně mi zavolejte a pokud mohu, rád vám poradím. Tak moc děkuju, Smokemane. Tak já letím, mějte se. Počkej, Klidně si můžeme tykat. Čenda. Smokemane. Počkej chvíli. Kdyby ses neurazil, vajíčka. Ne, to já nemohu. Domácí. Já bych se nevlezl do svého super kostýmu a manželka. Ale dej to sousedovi jako na usmířenou za ten tvůj černý kouř. Dobrý nápad. Tak jo. Kouři zmar. Zmár. Tak já letím. Tak to dobře dopadlo. A i Čenda se sousedem se nakonec usmířili. Je to prosté. Top tak, jak chceš, aby topil tvůj soused.